Na začátku proběhlo děkování a možná, že jsme na jednu osobu v tom poděkování zapomněli. Kdybychom byli indiáni a dávali jména podle vlastností lidí, tak je to ten, který by se jmenoval ten, který vidí dopředu. A byl to Tomáš Hudeček, který vlastně umožnil vůbec vznik metropolitního plánu. Druhé poděkování, abych v tom pokračoval, patří další následující primátorce Adrianě Krnáčové, která se v závěru prací osobně zasadila za to, že ten plán je dneska opravdu zveřejněn a projednáván. Chtěl bych poděkovat samozřejmě všem, kteří na něm pracovali, což byla především kancelář metropolitního plánu, ale i mnoho dalších lidí z Institutu plánování a rozvoje, a také mnoho dalších lidí, kteří poskytli různé lektorské posudky a dělali korektury až do toho odevzdání téhleté verze, která je dnes zveřejněna. Tam patří poděkování pochopitelně pořizovateli za jeho připomínky, protože pokud by ten plán nebyl jaksi v souladu s tím, co si přeje pořizovatel, nikdy by nemohl být přijat a zveřejněn. O posouzení jste teďko slyšeli a já děkuji za to, že byť z principu ten posuzovatel musí mít trochu jiný pohled než ten zpracovatel, tak jak říkal pan doktor Krajíček na začátku, někdy jsme měli odlišné názory, nicméně na závěr jsme se shodli a ten plán byl posouzen vlastně v nebývalé kladné poloze. A nyní možná k té struktuře. Všichni říkali, že plán je strašně složitý dokument a že je těžké se v něm vyznat. My jsme na začátku slibovali, že ten plán bude jednoduchý. Tohle to je kapesní vydání metropolitního plánu. Je v něm hlavní výkres a je v něm zhruba 100 stránek tohoto formátu závazné části. Je to 168 článků, takže když každou hodinu jeden prostudujete, stačí vám na to týden. A hlavně jsme přesvědčeni o tom, že je ten plán poměrně srozumitelný. Ten plán je pochopitelně zpracován podle současné platné legislativy, ani to nemůže být jinak. Má závaznou část, která má text a přílohy, má výkresy, má některá schémata, která ty závazné výkresy doplňují, a má část odůvodnění, kde je zase největší obsah v textu, a který je doplněn také výkresy, tak jak to vyžaduje příloha 7 vyhlášky 500. Zároveň ono to vypadá, když se podíváte na ten odevzdaný plán, že je to 6 mega krabic se spoustou výkresů a se spoustou detailů. My jsme se snažili, aby byl ten plán přívětivý i z hlediska používání. Proto jsme udělali takovýto klad listů, protože samozřejmě zveřejnili nebo vytisknuli plán 1:10 000, je to zhruba 2,5 × 3,5 metru a do žádné kanceláře se to téměř nevejde. Tak jsme udělali tento klad listů, který říká, nebo který je sestaven tak, že každá městská část plus všechny její sousedi je minimálně na jednom tomto listu. To znamená, že když si příslušné městské části nebo příslušní obyvatelé, investoři vyberou ten list, který se jich týká, tak v podstatě mají jeden výkres 150 × 150 cm, ten se vejde skutečně do každé kanceláře a mohou s nimi pracovat. Znova tedy připomínám, vždycky je na něm minimálně jedna městská část, která sousedí se všemi ostatními, ale spíše je to tak, že ta městská část se může najít na více listech. Takže si může vybrat ten, který jí vyhovuje nejlépe. A ve chvíli, kdy takovýmto způsobem zredukujeme
ten počet výkresů a vybereme si jenom ten list, který nám přísluší, tak samozřejmě ten plán se stane mnohem jaksi jednodušším. Textová část je řazena, nebo má formu zákona, to znamená, že jsou v ní části, že jsou v ní hlavy, že jsou v ní oddíly a články. A těch částí je 10. První je úvodní ustanovení, kde jsou nějaké úvodní věci, pojmy, hranice zastavěného území. Druhá část je o koncepcích a zároveň, jak teďko říkám, tu strukturu textové části, tak zároveň říkám strukturu dnešní prezentace, protože posléze se pokusíme některé vybrané, neříkám, že všech 168, ale některé vybrané články spolu projít. Druhá část je o koncepcích, třetí část je o regulativech, které jsou vázány na lokalitu, což je základní jednotka metropolitního plánu. Metropolitní plán je plán, který obhospodařuje 500 km čtverečních, to znamená de facto rozlohu kraje. Proto je ta plocha rozdělena na lokality. A pod lokalitama jsou ještě podrobné plochy, kdy v té části 4 jsou regulativy vázané na jednotlivé plochy. Potom následují 4 části, které jdou za sebou. Krajinná infrastruktura, dopravní infrastruktura, technická infrastruktura a veřejné vybavení, což je to, co vlastně podporuje tu strukturu města a co zařizuje jeho fungování a zejména, co nějakým způsobem vytváří kvalitu života. Protože nejenom ta struktura, ale i to, jakým způsobem jsme zásobeni a jakým způsobem se můžeme po tom městě pohybovat, spolu souvisí. Pak je jiné ustanovení, což jsou veřejně prospěšné stavby, k tomu se dostanu, a 10 jsou závěrečná ustanovení, kam jsme dali rezervy a územní plány vymezených částí Prahy. A to říkám proto, že stavební zákon umožňuje Praze určité privilegium zpracovat nejen velký územní plán pro celé území, ale zpracovat ještě podrobnější plány na jisté vymezené území v Praze, tak, aby bylo možné ten velký plán zpodrobnit. Část 1. V tom úvodním ustanovení jsou především pojmy. Zapomněl jsem říct, že tak, jak jsem říkal, že je ten plán sestaven a zpracován podle stavebního zákona, tak samozřejmě ke stavebnímu zákonu patří prováděcí vyhlášky. To znamená, že plán je zcela v souladu s vyhláškou 500 a vyhláška 501 o využití území je v Praze pouze pro plochu Prahy nahrazena takzvanými pražskými stavebními předpisy. To je důležité říct, protože všechny pojmy, které metropolitní plán používá ze stavebního zákona, z pražských stavebních předpisů a tam, kde se mu některých pojmů nedocházelo, tak jak to říká zadání, jsme určité pojmy vytvořili. Není jich mnoho, nebudeme jednotlivé pojmy rozebírat. Tohle je takový rychlý seznam těch, které definuje metropolitní plán. Ty, které jsou nejdůležitější a jsou uvedeny v tom začátku jmenovitě, to je struktura a infrastruktura. Aby jsme si opravdu jednoznačně definovali, jaký je rozdíl mezi strukturou a infrastrukturou a aby jsme si uvědomili, že ta struktura je tím základem toho města a ta infrastruktura tu strukturu podporuje. Neměla by pro ní být určující. To bylo jaksi úkolem územních plánů v minulém století. Pak jsme museli ještě definovat pojem budova a pojem jiná stavba a pojem zástavba, protože územní plán v měřítku 1:10 000 potřebuje pracovat především se zástavbou a ta jednotlivá budova ho zajímá naprosto výjimečně
A abychom to odlišili například pro zastavitelné, nezastavitelné, nestavební, protože každá cesta, každý obrubník je stavbou, ale není budovou. A ve veřejném prostranství smím dělat stavby, ale nikoli v budovy. A taktéž v parku. Park, chci-li udělat park, potřebuji stavební povolení. To znamená, že park je stavba, ale to neznamená, že v něm mohu stavět libovolně budovy. Pak je ještě jedna věc, o kterou jsme se snažili celou tu dobu a která snad se nám podařila. Všechny legendy grafické části, tak jak je máte na jednotlivých výkresech a zároveň třeba v těch atláscích, v tom kapesním atlasu je to vždycky část na té obálce. Tak každá ta položka legendy má u sebe odkaz na článek té závazné části. To znamená, že vždycky, když najdete jakoukoliv položku legendy, můžete si najít ten článek, který o ní hovoří a ten vám ji de facto vysvětlí. A opačně, je-li v tom článku podtržen nějaký pojem, tak ho najdete v legendě a můžete si ho dohledat v každém výkresu. To znamená, že ten plán, ať už je to základní výkres, hlavní výkres, anebo výkres infrastruktury, kam jsme se snažili dostat všechny pojmy a všechny části infrastruktury, jak bude posléze vidět, tak má tyhle ty odkazy. Začneme teďko u té první části tím nejdůležitějším, co podle stavebního zákona musí každý plán vymezit, a to je hranice zastavěného území, která je, a tady se vracím trošičku k tomu, co ještě nebylo řečeno, ten plán byl odevzdán 30. listopadu 2015 a od té doby byl kontrolován, předěláván, doděláván, upravován, tak, aby jsme se dostali do shody s pořizovatelem, aby byl pořizovatel spokojen, udělali jsme to přesně pro jeho spokojenost. A proto je celý ten plán k datu 30.6.2015. To je strašně důležité pro podávání připomínek, protože budete-li dávat připomínku já mám ale změnu a ona je mladší, tak tam nemůže být zahrnuta a bude tam zahrnuta teprve teď. Pražské stavební předpisy hovoří o zastavitelném a nezastavitelném území a zjednodušeně lze říci, odeberu-li něco ze zastavěného území, stává se to území nezastavitelným, přidám-li něco k zastavěnému území, stává se to území zastavitelným, to jsou rozvojové plochy. Ve výsledku potom existuje zastavitelné území obecně a v té volné krajině, otevřené krajině, jsou to samoty, které tam většinou už dávno jsou. Abychom tohle mohli provést, tak jsme museli přistoupit k určitému kroku takzvaného formálního rozvoje. A to zejména proto, že díky vymezení zastavěného území podle stavebního zákona, paragraf tuším 58, je nutné zahrnout celý intravilán 66, který ovšem v Praze zahrnuje celé údolí Šárky, veškeré části Kunratického lesa a podobně. A my jsme se domnívali, že tyhle ty části je potřeba vrátit otevřené krajině a poskytnout jim ochranu té otevřené krajiny. Proto existuje takzvaný formální rozvoj krajiny, kdy z toho zastavěného území odebíráme tyhle ty plochy do otevřené krajiny. Abychom sjednotili názvosloví celého plánu a principy celého plánu, tak určité drobné prvky v zastavěném území, jako jsou vinice, zahradnictví a určité takové jakoby anomálie, které v tom velkém městě by měly být definovány jako nezastavitelné území. Použili jsme opět formální rozvoj města a udělali jsme z nich nestavební bloky, aby byly popisovány jednotným systémem. Je to všechno v podstatě článek 8. Část 2. Koncepce vezmu rychleji, protože jsou obecné texty, ale hlavně
jsou to texty, ze kterých vychází potom ty jednotlivé podrobnější regulativy, o kterých budeme mluvit podrobněji právě proto, aby bylo možné se i v té 1,5 hodinu trvající přednášce trochu naučit číst ten plán. Základní koncepce pro Prahu byla stanovena v zapamatovatelné formě 10 tezí. Já je projedu velmi rychle, protože jsou zveřejněny už od roku 2013 a byly mnohokrát diskutovány a probírány. V první řadě je to koncentrace energie zpátky do města, zastavení toho expanzivního zabírání volné krajiny, které prostě udělalo 20. století, modernismus, a hledání síly uvnitř toho města. Druhá teze je o tom, že Praha je historické město, úžasné město, dokonce je na seznamu kulturního dědictví UNESCO jako třetí největší památková rezervace na světě, ale má suverénně největší ochranné pásmo na světě. A k tomuto historickému středu existuje takovýto náhrdelník z 60. let, ten tvar není náhodný. A já jsem přesvědčen o tom, že Praha není jen historické město, ale je také z velké části modernistické město. A proto jsme se pokusili definovat i hodnoty toho modernistického města, už protože tam bydlí převážná část obyvatel. Abychom pokračovali dál v těch zásadách, které formovaly a formují metropolitní plán, jedná se o krajinu ve městě. Praha je městem mnoha parků. Je to možná jedno z nejzelenějších měst na světě vůbec, ne-li nejzelenější v Evropě. A považujeme to za důležité. Takovou tou střední pátou tezí je o tom, nebo ta pátá teze je o tom, že Vltava je a odjakživa byla středem Prahy, určitou osou, určitým základem pro utváření té kompozice a proto jí věnujeme tu výsostnou pozici středu. Abychom podpořili tu koncentraci energie do středu a abychom jasně definovali hranice toho současného města, toho, co de facto jakoby kolonizovalo 20. století, tak jsme se pokusili vymezit takzvané souvisle zastavěné území, které jsme podpořili krajinným rozhraním, kde jsme přesvědčeni o tom, že do toho krajinného rozhraní by to město nemělo už vstupovat. Praha má tolik potenciálu uvnitř, že tu expanzi opravdu už nepotřebuje. Sedmou tezí jsou diskuze o výškách, o těch budeme mluvit podrobněji. Osmou tezí je propojování. Praha potřebuje velké množství velmi drobných, velmi jemných zásahů, tak, aby se její struktura propojila a aby se tím pádem trochu rozmělnila doprava, která je z principu 70. let minulého století definována do koridorů. Tím neříkám, že Praha nemá mít vnitřní a vnější okruh, naopak říkám, že to je potřeba především dodělat. Pak jsme se pokusili definovat nový pojem, a to jsou metropolitní třídy, to znamená určité osy města, které nějakým způsobem charakterizují tu celkovou kompozici. Tady na tom obrázku ta červená, to je ta nejstarší, to je Královská cesta, která postupně v baroku vedla až k Letohrádku Hvězda. Ta druhá nejstarší je osa Plzeňská a Vinohradská a potom je tam ten severní diametr. Poslední tezí na začátku definovanou v tom zadání a jako příloha zadání je to, že máme využívat transformační území uvnitř a nemáme podporovat příliš ten rozvoj venku, ale to je de facto, kruh se uzavírá s tou první. V této části základních koncepcí je ještě jeden článek, 13, který se jmenuje Metropolitní priority, o kterých si myslíme, že se mají stát základem
třeba volebních programů politických stran, protože to jsou prvky, které Praha klíčově potřebuje okamžitě. Ale definovali jsme je jako priority nikoliv proto, že bychom nevěděli, kterou máme postavit nejdřív, to víme, ale protože to nemusí fungovat. A kdyby to bylo postaveno tak, že dokud nepostavím toto, nemohu stavět dál, tak bychom se nehnuli nikam. To nám říká současný plán a proto jsme v tom stavu, v jakém jsme. Takže priority jsou definovány pouze jako priority, je to součástí celkové koncepce a teď je na tom, konec konců říkal to pan doktor Krajíček, záviset bude na tom, jakým způsobem ten plán bude implementován. Co se týče urbanistické koncepce, koncepce otevřené krajiny, i včetně té koncepce infrastruktury, definovali jsme určité pojetí krajin v metropolitním plánu. A to zejména proto, že český právní řád ve stavebním zákoně definuje krajinu nepatrně odlišně než mezinárodní úmluvy o krajině. A my jsme se snažili tyto dva dokumenty nějakým způsobem propojit. Dohromady jsme to dávali i s takzvaným vídeňským memorandem, které před několika lety definovalo pojem historická městská krajina, kdy vlastně hovoří o tom, že i to město je určitým typem krajiny. Proto se pokusím to takhle naznačit. Je město, ve městě je krajina ve městě, to jsou parky, nestavební bloky, menší sídlo se většinou česky jmenuje vesnice. Samozřejmě říkat o určitých částech Prahy, že jsou to vesnice, se prej nemá, ale nicméně to tak je a ten charakter vesnický je. A když to spojíme dohromady, mezi tím je otevřená krajina a zjednodušeně lze říct, že máme historickou městskou krajinu, což je to kompaktně zastavené město, včetně parků, a máme určitou krajinu za městem, což je otevřená krajina s těmi jednotlivými sídly, jednotlivými vesnicemi, které potom přecházejí za tou imaginární čarou do Středočeského kraje. Tím jsem vyčerpal tu druhou část a teďko se začneme věnovat podrobněji části třetí, která hovoří o regulativech na jednotlivé lokality. Co to je lokalita? Lokalita je území, které má nějaký shodný charakter, shodný cílový charakter. Je to částečně definováno už v pražských stavebních předpisech, metropolitní plán to rozvíjí. Ten charakter je dán kódem lokality, každá lokalita, je jich 700, teď nevím, 80, má číslo, má název, má čtyři symboly, které říkají zastavitelnost, strukturu, využití a stabilitu. A z těchto čtyř vlastností se skládá ten jednotlivý cílový charakter. Cílový charakter je popsán na titulní straně takzvaného krycího listu, protože každá lokalita, kterou jsme v Praze vymezili, má krycí list, do kterého jsou shrnuty všechny požadavky na tu lokalitu a zároveň do kterého předpokládáme, že po tom projednávání se budou případně zaznamenávány určité úpravy, pokud to bude nutné a pokud pořizovatel vyhodnotí, že to je rozumné. Tento krycí list KLZ, protože závazný, je pro každou lokalitu doplněn krycím listem odůvodnění, který sice není závazný, nicméně, protože je součástí odůvodnění, pomáhá ke čtení a případně i k rozhodování v tom území, protože jednak popisuje stávající charakter, to znamená to, co je důležité v tom území, a jednak tam pro tu zastavitelnost, využití, stabilitu a strukturu dává odůvodnění, proč byla ta, která lokalita takovýmhle způsobem do tohoto charakteru zařazena. Takže sice ten odůvodňovací list nepotřebuju pro každou práci, ale není špatné se do něj podívat.
jsou tam v podstatě shrnuty všechny informace, které nebylo možné dát do toho závazného krycího listu, protože to ten stavební zákon neumožňuje. Probereme teď ty jednotlivé principy. Zastavitelnost. Jak už jsem říkal, podle pražských stavebních předpisů a podle zadání metropolitního plánu máme za úkol vymezit zastavitelné a nezastavitelné území. Toto je obraz zastavitelného území, to je to růžové. Měli bychom do něj doplnit zastavitelné území nestavební, to znamená to, které pojímá ochranu parků uvnitř zastavěného území. A to, co je za tou čarou, je hranice. Za tou hranicí zastavitelného území je nezastavitelné území, které pojímá ochranu podle paragrafu 18 odstavec C stavebního zákona. Hlava druhá hovoří o struktuře. Je to ten druhý symbol v tom kódu lokality. Ten druhý symbol je číslo od 1 do 20, které je vždy v kulaté závorce a říká strukturu. Těch struktur, jak už jsem říkal, je 20, a to tak, že 10 je jich pro, řekněme, stavební charakter zastavitelného území, od té nejstarší rostlé struktury přes blokovou a tak dále, to ještě uvidíme. Potom jsou 3, které jsou uvnitř zastavitelného území, jsou to ty nestavební charaktery, a to je parkový areál a tak dále. Zase uvidíme, se vrátím, omlouvám se. A za hranicí, tedy v tom nezastavitelném území, je 7 typů krajin, do kterých je celá část Prahy rozdělená, které jsou popsány. Ty struktury proberu jenom rychle. Samozřejmě, že je zajímavé nějakým způsobem studovat zejména to definování a vymezení. Nejstarší zástavba 19. století, určitá hybridní struktura, která se objevuje, heterogenní struktura, kde se ty systémy promíchávají, potom typická struktura vesnice, která je na území Prahy v mnoha případech, nejtypičtější první polovina 20. století zahradní město, druhá polovina 20. století modernistická struktura, ale i výrobní areály, případně areály vybavenosti, jako jsou nemocnice a podobně. A potom jsme ještě udělali jeden desátý typ, a to jsou lineární struktury, které se nedají téměř zařadit nikam, jsou většinou určitou bariérou v území a Praha je má samozřejmě taky, protože jeli někde 500 km čtverečních a spousta dopravy, tak to není možné jinak. Proto zastavitelné území, jak jsem říkal, ještě jsou parkové areály, parková prostranství neboli parky. Obecně parkové prostranství je to proto, že každý park je veřejným prostranstvím podle zákona o obcích nebo zákona o hlavním městě Praze, a proto musí být v zastavěném a zastavitelném území. Co se týče speciality, máme v Praze mnoho parkových lesů, které mají skutečně statut lesa a je potřeba s nimi počítat. Pro ty nezastavitelné lokality platí les, lesozemědělská krajina, zemědělsko-rybniční krajina, krajiny v rovině, krajiny výrazných údolí, krajiny vrchů. A já jsem přesvědčen o tom, že ten princip je nějakým způsobem ucelený, není tak složité ho nastudovat a je zřejmé, kam vždycky ta lokalita patří. Využití území. Kdybychom hovořili o využití území, řekněme, v tom plánování 20. století, v tom funkcionalistickém plánování podle aténské charty, tak to byl jediný zásadní regulativ, kterého se v těch plánech dostávalo. My jsme se pokusili po 30 letech výzkumu ten systém trošku zjednodušit. Vrátili jsme se v podstatě k těm úplně prvním a klíčovým využitím. To využití je buď obytné, tedy obecně město, nebo přírodní, obecně krajina, anebo něco mezi tím, a to jsou produkční plochy a rekreační plochy.
Ty produkční a rekreační plochy jsou ovšem v závislosti na tom, vyskytují-li se v zastavitelném nebo nezastavitelném území, a proto platí taková zvláštní rovnice, že 2×4 je 6. A těchto 6 typů je postupně popsáno, v tom kódu je to ta třetí část, kdy je tam písmeno. A zároveň, zejména pro čtení plánu, výkresu, je mezi číslem a názvem lokality lomítko v barvě té lokality, aby byla ta orientace rychlejší. Zastavitelné lokality tedy mají produkční využití, obytné využití a rekreační využití. To jejich využití se liší zejména tím, jaká je zátěž toho území. To znamená, zátěž v továrně je samozřejmě větší. Obytné město je obytné město, které je od krámů, administrativ přes bydlení až po školy, nemocnice a ostatní vybavenost, která postupně přechází v rekreační využití. To rekreační využití potom pochopitelně přechází i do toho nezastavitelného území, zejména v tom krajinném rozhraní. Potom máme samozřejmě v Praze mnoho exkluzivních přírodních památek a lokalit, které by měly považovat jakoby mít tu nejvyšší ochranu, a samozřejmě, byť se to zdá nepravděpodobné, ale Praha má poměrně velké množství, je to 18% orné půdy a obecně zemědělského využití, což se, jak se ukázalo v tom posouzení, projevuje ve zvýšené prašnosti. To jsem netušil, že pole je tak škodlivý, mimochodem má taky úplně nejnižší stupeň ekologické stability. A jsme u stability. Ta hlava čtvrtá hovoří o stabilitě a poté o míře využití území. A to území je zase na základě zadání a na základě pražských stavebních předpisů rozděleno na tři části, nebo tři typy, které jsou, aby to bylo odlišeno, vždy v hranaté závorce. Takže cokoliv se týká stability v tom území, tak je jak na výkrese, tak v textu definováno hranatými závorkami, a máme území stabilizovaná, to znamená tam, kde je zcela vyvinut ten charakter, o kterém hovoříme, a předpokládáme tam pouze malé doplňování. Pak jsou území transformační, to znamená, že tam nějaká struktura je, ale je potřeba ji zásadním způsobem změnit. Území přestavbová, což ovšem nelze použít jako pojem pro krajinu, kde jsou také transformační území. A potom je území rozvojové, to je ta klasická expanze, kdy vlastně jakoby stavím za určitým současným zastavěním a zabírám tu volnou krajinu, nebo případně, jak uvidíme za chvilku, je možné to udělat i pro tu krajinu. Aby to bylo zase zřejmé a jasné na každém výkrese toho plánu, na každém krycím listu, všechna transformační území jsou svislé, protože to znamená, že to tam je a jenom se to změní. Všechna rozvojová území jsou vodorovně, protože je to ta expanze ven. Jo? Jsou to takové mnemotechnické pomůcky, aby to čtení bylo opravdu přívětivé a jednoduché. Takže ten poslední symbol v kódu značí míru stability. V tom článku 68 je poslední odstavec, který jenom říká, že když je vedle sebe mnoho transformačních a rozvojových plošek, což se někde mohlo stát na základě toho, že naše práce byla v právní kontinuitě se stávajícím plánem, tak jsme tyto plochy združili do jedné plochy, která má společný regulativ, to už je opravdový detail. Každá ta plocha má svůj kód, což tady je vidět, potom o tom ještě budu mluvit, který říká, že 415 je právě ta sloučená plocha transformační a rozvojová, 252 je příslušnost k lokalitě a 21, 28 je nějaké číslo v datovém modelu. K tomu se taky ještě dostanu. Stabilizovanou lokalitu si všichni asi dokážeme představit. Je to to, co se jeví býti
téměř neměné, což je samozřejmě eufemismus, protože město je živý organismus a proměňuje a musí se proměňovat neustále, jinak by zemřelo. Ale protože jsme přesvědčeni, že je potřeba ještě tu stabilizovanou část, protože je jí nejvíc v tom městě, nějakým způsobem rozlišit, tak jsme ještě udělali malé indexy a máme stabilizované území chráněné, kam jsme zařadili zejména některé lokality Pražské památkové rezervace. A pak máme také ale území takzvané stabilizované, ale flexibilní, a to se týká především produkčních areálů, kde jsme přesvědčeni, že ty produkční areály mají zůstat na tom místě, protože to, co nejvíc Praha potřebuje ochránit, je to, čím se bude živit. Praha má spoustu volných míst, má spoustu zeleně, má spoustu historických ploch, ale má absolutní nedostatek ploch pro produkci. To znamená, že v nich jsme definovali takzvanou stabilizovanou flexibilní plochu, kde sice říkáme, že je stabilizovaná, ale může se svým způsobem velmi zásadně proměňovat podle technologií. Tak, jak jsem říkal, transformační lokality jsou značeny svislé a ta barva té šrafy může být v barvě využití území, to znamená zelená, žlutá, červená, modrá, a podle toho se řídí ten regulativ, který je uvnitř té lokality. To samé se týká rozvojové lokality, kdy uvnitř té lokality mohou být šrafy i odlišného charakteru, jak uvidíme za chvilku. Protože každá ta plocha má, nebo každá ta lokalita má uvnitř sebe ještě plochy. A ty plochy jsou zastavitelné. Zvláštní výjimkou v zastavitelném území jsou nestavební plochy parků. Je to v podstatě to samé jako v současném územním plánu a ve všech plánech, které se v Česku dělají, že zastavitelné plochy mají v sobě parky. Pak je to nezastavitelné území a pokud budeme hovořit o transformačních plochách, tak jak jsem říkal, něco se tam mění podle té barvy té šrafy. A i v té transformační ploše samozřejmě existují místa, kde mají vznikat nové parky, ty jsou potom značeny žlutou šrafou a zelenou plochou. Co se týče krajiny, i v krajině je možné objevit transformační šrafu. To samozřejmě není přestavbové území, je to nějaká transformace krajiny. Většinou, tak jako to hovořil pan doktor Krajíček, nebo pardon, někdo ještě jiný, je to to, že se z toho pole v nějakých případech může stát něco ekologicky stabilnějšího. Je to trošku komplikovaná záležitost, nicméně to jsou zrovna plochy, které je možné po projednání do toho plánu doplňovat, pokud k tomu bude zase relevantní důvod. Jak jsem již říkal, v té lokalitě mohou být ty regulativy zobrazeny poněkud jinak, to znamená, že v červené lokalitě může být třeba modrá plocha a naopak, a pak jsou tam napsané podmínky, za jakých se to rozhoduje. Rozvojová plocha, jak jsem říkal, je za hranicí zastavěného území a činí, nebo definuje hranici zastavitelného území. I v rozvojových plochách jsou samozřejmě rozvojové plochy pro parky, ale aby ty parky mohly být veřejným prostranstvím, musí být zastavitelným územím. Je to naprosto jednoznačné a jasné a dělají to tak všechny územní plány v České republice. Co se týče té nezastavitelné rozvojové plochy, tam je to trochu složitější, protože to znamená ze zastavitelného území odebrat nějakou část a vrátit ji jakoby přírodě. Jsou to nepatrné plošky v Praze, ale vyskytují se tam. Zase u té rozvojové plochy může být ten regulativ individuálně nepatrně odlišný, ať už ve struktuře, ve využití, než je ta lokalita. Teď se dostáváme k článkům 73 až 77. To si zapište ty čísla, protože to jsou asi nejsložitější články z celého metropolitního plánu, protože hovoří o tom, jak se chovat v určitých transformačních a rozvojových územích. Jsou celkem
tři druhy. Jsou to malé plošky, určité doplňování struktury a zcela nové struktury, které se budou definovat na těch největších rozvojových a transformačních plochách, jak uvidíme na konci. Každému tomuto typu je věnován jeden článek, 74, 75, 76 a 77, a ten hovoří, jak v té ploše máme pracovat. Nad každou stabilizovanou plochou je samozřejmě výšková regulace a v té stabilizované ploše jsou definována veřejná prostranství a jsou definovány parky. V malých rozvojových plochách ty jsou zobrazeny vodorovnou šrafou, jak bylo řečeno, a jsou jenom proto zobrazeny, že jsou rozdílem mezi zastavěným a zastavitelným územím. Samozřejmě, že existují malé transformační plochy paralelně, ale to jsou takzvané proluky a ty v té stabilizované zástavbě zobrazeny nejsou, protože ty nemění hranici zastavitelnosti. Takže malé rozvojové plochy na okrajích toho zastavitelného území mohou existovat, jsou marginální. Zase je na nich samozřejmě výšková regulace. Co se týče takových středních rozvojových a transformačních ploch, to jsou plochy, o kterých hovoříme, že mají doplňovat strukturu. To znamená, že je tam většinou, buď jsou definovány plochy veřejných prostranství, nebo parků, nebo jsou nějakým způsobem doplněny a většinou navazují na stávající strukturu. Pochopitelně v této části už je nutné definovat procento zastavění bloku podle článku 96 a pochopitelně je nad každým tím územím výšková regulace. Ale vrátím se, jedna možnost, jak vlastně nepoužít ty složitější regulativy, a to je ve chvíli, kdy stavím malou budovu do 350 metrů čtverečních, protože pokud se používají všechny ty procenta, tak jak je to konec konců, zejména ve stávajícím územním plánu, tak ve chvíli, kdy začnu přepočítávat na plochu pozemku, tak nejsem schopen postavit téměř nic. Proto jsme pro ty malé, zejména rohové parcely a podobně, stanovili určitou úlevu. Co se týče těch největších transformačních a rozvojových ploch, kterých ale, jak uvidíme za chvilku, je naprosto minimální množství, tak tam musím definovat veřejná prostranství podle článku 87, musím definovat podle velikosti bloku, jak mi vyjdou z toho veřejného prostranství zastavitelnost bloku, a pouze v případě, že stavím ojedinělou stavbu, která je navázána na stávající veřejné prostranství, mohu maximálně do délky 100 metrů a hloubky 20 metrů tu budovu umístit, aniž bych splňoval všechny ty požadavky. Je to proto, že většina velkých rozvojových a transformačních území je de facto zablokovaná v současné době stavebníma uzávěrama a doufáme, že to pomine, protože od vzniku minulého územního plánu se za celých 18 let nepodařilo jedinou stavební uzávěru zrušit. A to je důvod, proč Praha je v tak bídném stavu, v jakém je, a proč se vlastně její stav neustále zhoršuje. Mimo jiné. Co se týče těch velkých ploch, tam je ještě jeden princip, kdy použiju-li 30 000 metrů čtverečních, tedy 3 hektary, mohu umisťovat ty stavby na to území tak, abych nemusel se starat o to, co se děje vedle, ale pokud tak činím, tak musím vzít na sebe určité břímě a musím postavit o 10% víc parků a o 10% víc veřejných prostranství. To znamená, že musím zajistit určité propojení ulicema na další stranu. To se týká, jak uvidíme za chvilku, velmi malého procenta, nicméně ta možnost tam je, protože jsem přesvědčen, že taková možnost existovat má. Byť jsem přesvědčen o tom, že se mají radši napřed udělat územní plány vymezených částí Prahy a stavět podle nich, ale protože nechci, aby to bylo blokováno, tak si myslím, že to je správně. Zároveň jsme
se pokusili jenom definovat, to byla jedna z připomínek, když je ta plocha záměru na dvou plochách, které jsou definovány vedle sebe, tak se, a mají rozdílné principy, tak samozřejmě se musí poměrným způsobem přistoupit k tomu rozpočítání. A ještě je tam jedna věc, já mohu do takto definovaných ploch umístit územním rozhodnutím pouze veřejná prostranství, aniž bych zároveň umisťoval budovy. To je strašně důležitý, protože to se děje v podstatě, je to základní princip, který se používá všude jinde na světě, že se napřed udělají veřejná prostranství a teprve potom se do nich doplňují budovy. Pochopitelně je to všechno nějakým způsobem zastřešeno, zastropeno výškovou regulací. Teď celková tabulka, já se u těchto článků 73 až 7 zdržuju proto, že to je de facto to jakoby početně, parametricky nejsložitější, co ten plán má, nic složitějšího už tam není. A říkám to proto, že když se na to podíváme, tak stabilizované plochy zabírají 71% zastavitelného území. Tam se rozhoduje podle pražských stavebních předpisů a ty nejsou kódovány. Malé rozvojové plochy, to je 0,5%, jsou to skutečně mrňky po okrajích. Doplňování struktury je nejvíc těch transformačních a rozvojových ploch, ale pořád je to 7,6% zastavitelného území. To znamená, že zase to není nic jako složitýho a definovaného, nebo jako dramatického. A tyto plochy mají svoje definice, tak jak jsem říkal na začátku v tom kódu. Tady je to vidět, buď je tam v té kulaté závorce. Kulatá závorka znamená, že to je typ struktury, jak jsme si říkali, ty lomený závorky říkají, že to je procento z té plochy. Takže už zase při prvním pohledu na výkres, na tu plochu, tam je ten kód a okamžitě vím, jakým způsobem se tam mám pohybovat. Pokud nevím, ještě se k tomu dostanu, tak si vezmu krycí list. Těch největších ploch, o kterých jsem hovořil, kde je potřeba umístit uliční prostranství, parkové prostranství, občanskou vybavenost a definovat, je definována struktura, těch je 4,3% zastavitelného území. To se týká Bubny, Žižkov, Smíchov a takové ty největší a nejdramatičtější plochy. Když máme definovanou lokalitu a umíme se pohybovat v těchto číslech, tak je potřeba vzít si regulativ na plochu. Ta plocha je viditelná, protože ty lokality jsou průhledné. A proto je vidět struktura zástavby, proto je vidět na každý park, proto je vidět, jakým způsobem se vlastně utváří ten cílový charakter v každé lokalitě. V té lokalitě jsou definována veřejná prostranství. Veřejná prostranství, ulice, vymezuje stavební blok. Zase je to princip, který všichni znají a není potřeba ho nějak zásadně vysvětlovat. A pokud ten blok uvnitř čtyř ulic například je park, tak je definován jako nestavební blok, tedy blok, ve kterém se nestaví a který je věnován té krajině ve městě. Pro stavební bloky, nad všemi stavebními bloky, je definována výšková regulace, tak jak se k tomu ještě dostanu. Veřejná prostranství jsou definována v metropolitním plánu osou jako ulice a plochou jako náměstí a parky, s tím, že my jsme se pokusili o určitou hierarchizaci veřejných prostranství, tak, aby jsme napomohli lepšímu čtení celkové kompozice Prahy a abychom zároveň tím definovali určité detailnější regulativy pro ty důležité městské osy a pro náměstí a pro parky. Takže grafické regulativy veřejných prostranství, veřejných prostranství hovoří o tom, že uliční prostranství jsou buď plochou nebo osou, jsou definovány jejich hierarchie, metropolitní, čtvrťová, lokalitní nebo místní a
v těch náměstích, kde se vyskytuje parková úprava, tak je tam ještě obraz té parkové úpravy. Je to už téměř pod podrobnost územního plánu, nicméně, protože jsme chtěli, aby ty věci byly nějakým způsobem definovány, protože jsou většinou typické. Nejtypičtějším příkladem je samozřejmě Karlovo náměstí. Karel IV. To založil jako opus magnum, teda forum magnum. My tam máme teď od 19. století park, ale pořád je to náměstí. Je potřeba ty věci rozlišovat, není to park, je to parkově upravené náměstí. Pokud jsou transformační nebo rozvojové plochy, jsou v nich vymezeny nové ulice, ať už přímo trasou plně, nebo jenom propojením, kde je řečeno, musím spojit tyto dva body, ale je trošku jedno jak, buď to udělá ten územní plán vymezené části Prahy, nebo to udělá to územní rozhodnutí, které je tam požadováno, a nebo je tam jenom napojení, že prostě na určitou část struktury se musím napojit. Pokud je potřeba v takovém území umístit náměstí, a my jsme nějakým způsobem, a to bylo zejména po konzultacích s městskými částmi, parky a náměstí jsme umisťovali jako určité body do toho území, zase jsme použili takovou značku, která má sice daný bod, ale má určité okolí, ve kterém se musí to náměstí nebo ten park pohybovat, aby nebylo možné takovou věc odsunout prostě někam stranou. Městské parky, tak jak bylo řečeno, jsou definovány jako nestavební bloky, mají v sobě určitou prostupnost, určité cestičky, zase je to určitá informace, která nám říká něco trošku pod úroveň rozlišovací schopnosti územního plánu, přesto díky tomu digitálnímu zpracování jsme schopni to tam mít. Městské parky jsou stejně jako uliční prostranství, protože jsou součástí té velké rodiny veřejných prostranství, jsou definovány v hierarchické úrovni. Máme parky metropolitní, čtvrťové, lokalitní a místní, kdy ty metropolitní parky jsou navíc, aby byly ještě jakoby zvýrazněny jejich význam pro Prahu, jsou definovány jako samostatné rekreační lokality uvnitř toho zastavěného a zastavitelného území s tím, že jsou to lokality definované jako nestavební. Zase s tou vyšší ochranou. O vymezení parku bodem jsem hovořil, to je stejné jako u toho náměstí. A dostáváme se k parametrické regulaci veřejných prostranství, to je ta chvíle, kdy je potřeba definovat určitý procento ulic a náměstí v té velké transformační nebo rozvojové ploše. Tady jenom v rychlosti, nejsou to čísla, která by byla vycucaná z prstu, nejsou to čísla, která by používala takzvaných sjednocených laciných skript o urbanismu minulého století, jsou to čísla, která jsou braná z Prahy. Metropolitní plán prozkoumal všech 12 000 bloků, které v Praze existují, prozkoumal všechny typy struktur, které v Praze jsou, a v těch jednotlivých lokalitách a v těch jednotlivých typech struktury jsme našli jak procenta parkových prostranství, tak procenta uličních prostranství podle jednotlivých typů, a na základě toho jsme sestavili tabulku, která říká, že v tom území by mělo být navrženo tolik uličních prostranství a tolik parkových prostranství. S tím, že ale říkáme, protože uliční a parkové prostranství je to nejdražší, co město si může dovolit, tak říkáme, že dohromady těch veřejných prostranství může být pro určité, zejména hybridní, heterogenní a struktury zahradního města, což jsou nejčastěji definované rozvojové a transformační plochy, říkáme, že dohromady nesmí přesáhnout určitou mez. Protože samozřejmě
je to v závaznosti na procentuální zastavění stavebních bloků. Menší bloky jsou zastavovány procentně hustěji, větší bloky jsou zastavovány řidčeji. No, takže jednoduchý by bylo postavit strašně moc malých bloků, ale tím roste počet veřejných prostranství, o které se musí starat město. Tomu jsme chtěli zabránit a proto jsme tam dali ten definitivní strop pro maximální plochu veřejných prostranství. Prostupnost, to je takové módní slovo, je to místo, kde ve chvíli, kdy potřebujeme propojit nějaká místa, je to v tom územním plánu naznačeno a ten podrobnější záměr nebo plán s tím musí nějakým způsobem počítat. Dostáváme se k hlavě dvě a to jsou stavební bloky. Stavební bloky jsou v tom plánu v podstatě bílé. To, co je bílé, tam se staví. To, co je zelené, tam se nestaví. Zase jsme se snažili o tu co nejjednodušší jasnou přívětivou formu, kterou chápe možná i školní dítě. Pan ředitel říkal, že je tam jistá paralela s tím na zelené se nestaví. To byl vtip. Máme stavební bloky, které mohou v sobě mít nějaké další atributy. V zahradním městě je to rozhodně soukromá zahrada, která definuje de facto charakter toho města. Je to vnitroblok. Na sídlišti je to park ve volné zástavbě, v němž existují určité komunikace. A pak je tam jedna věc, o které jsem mluvil, to jsou ty lineární lokality, může to být komunikace mimo veřejná prostranství. Zase v každém tom článku následujícím jsou popsány detaily, jak mohu například v městském parku upravit stávající budovy, že můžu dát jedno patro navíc, můžu přistavět 30% regulované plochy budovy. A to v závislosti na tom, jakým způsobem s tím parkem pracuji. A mohu dokonce v těch parcích stavět nové budovy, protože doufám, že se mnou budete souhlasit, že park bez hospody není úplně to ono. A dneska je to potřeba i doplnit určitou půjčovnou bruslí a já nevím čeho všeho jiného. Takže říkáme, že pro metropolitní parky je možné postavit budovy až 150 metrů čtverečních, nejvýše však 300 metrů čtverečních, pro ty čtvrťové parky je to 150, 200 a tak dále. A na těch místních plátcích v těch malých částech se samozřejmě stavět nedá, protože tam by se ta budova ani nevešla. Je možné samozřejmě v těch velkých zastavitelných nestavebních transformačních a rozvojových plochách, to jsou všechny ty plochy, které jsme navrhli jako nové parky, a to včetně metropolitních, tak je možné stavět trochu benevolentněji, a to z jednoho prostého důvodu, že my neumíme odhadnout, co se tam stane. Já samozřejmě předpokládám, že na takové území vznikne podrobná dokumentace a tam měla jednoznačně říct, co je pro ten park potřebné a co ne. Mimo to se pochopitelně v parku mohou stavět nové fontány, cesty a podobně. A pak je tam ještě jedno ustanovení, že pokud jsou v tom parku garáže nebo pokud by se budovaly náhodou někde nové, musí tam být prokořenitelný výška prokořenitelná na střeše. Článek 91 hovoří o samotách. Samoty jsou, jestli si vzpomínáte, to, co je v nezastavitelném území a je to tam typický případ samoty je hájovna, ale ona to nemusí být jenom hájovna, ono to taky může být velký areál zemědělského družstva nebo statku a samozřejmě i tam, a říká to paragraf 18, stavebního zákona je možné nějakým způsobem stavět, pokud to územní plán neomezí. Územní plán říká, že pokud je to v rekreační lokalitě, můžu přistavět 30%, pokud je to v krajinné lokalitě, můžu přistavět pouze
20%, a pokud je to v produkční lokalitě, kde se předpokládá třeba nějaká změna technologie, tak je to dokonce až 50%. Dokonce je možné tam přistavět i určité vedlejší budovy, tak aby jsme vlastně neumrtvili tu otevřenou krajinu, tu krajinu za městem. A teď jsou jednotlivé články, které hovoří o těch fenoménech, o kterých jsem mluvil, že jsou součástí stavebního bloku. Buď je to vnitroblok. Vnitroblok je něco, co je pod rozlišovací schopnost územního plánu. My jsme přesto ten pojem použili a předpokládáme, že regulace vnitrobloků by se mohla za jistých okolností objevit v územních plánech vymezené části Prahy. A protože územní plány vymezené části Prahy nemají žádný právní rámec. Byli jsme domluveni, že ten právní rámec vytvoří právě metropolitní plán jako rozšíření těch paragrafů stavebního zákona, tak to je jedna z věcí, že definujeme vnitroblok, byť ho nezobrazujeme. Máme soukromou zahradu, jak jsem říkal, je to typická vlastnost toho zahradního města. Máme park ve volné zástavbě. Tenhle ten termín zase není žádná novinka, já ho ve svých územních plánech používám už od roku 1999, takže téměř 20 let. A je to proto, že jsem přesvědčen o tom, že ta modernistická zástavba má svoje hodnoty, tak jak jsem jí kladl vlastně na ty váhy modernistické a klasické, jako modernistického a klasického města. A chtěl jsem to nic neříkající, trochu hanlivé označení sídlištní zeleň povýšit na určitou kvalitu, a proto jsme se rozhodli tomu říkat park ve volné zástavbě. V tom parku ve volné zástavbě je možné samozřejmě ty stávající budovy upravovat, opravovat, přestavovat, zejména zateplovat, což neříkám rád, ale je to tak. Mohou se přistavovat výtahy a podobně, proto je tam ta formule o 20%. O komunikaci mimo veřejná prostranství jsem již mluvil. Nyní nastává ten asi největší detail, který ten metropolitní plán má, a to je parametrická regulace v tom jednom stavebním bloku. Ten stavební blok má samozřejmě různou velikost, od malých, středních po velké. A my jsme zase vzali těch 12 000 pražských stavebních bloků. Zjistili jsme v nich procentuální zastavěnost, je tam ta velikost 10 000 metrů, je blok 100x100 metrů, což je ten nejtypičtější pražský blok, taky je vidět, že je okolo něj to hnízdo těch bodů nejhustší. A pro jednotlivé struktury jsme definovali určité chování v tom systému té struktury, a z toho vznikla pro článek 96 tahle ta tabulka, která říká, že pokud je ten blok malý, má nějakou zastavitelnost, pokud je ten blok velký, má nějakou zastavitelnost, a vrátím-li se zpátky, ty šikmé čáry znamenají, že pokud ten blok je střední, tak používám interpolování těch hodnot. Ještě je k tomu důležité dodat, že zástavba vnitrobloku v prvním patře se do toho principu nezapočítává. Článek 96 hovoří o tom, že budovy občanské vybavenosti mají generální pardon, to znamená, že se nemusí vejít do procenta zastavění toho bloku, můžou být de facto libovolně velké, a potom se ten blok o tu jejich plochu zmenší a dál se pracuje shodně. Snažili jsme se samozřejmě, aby nedocházelo k tomu, že budou rozpočítávány ty jednotlivé pozemky na ty procenta, proto jsme přesvědčeni, že ten blok má mít stanoveno jednotné procento, a stavební úřad by podle toho měl v rámci pražských stavebních předpisů nějakým způsobem dávat dohromady. Jsem trošku ve skluzu, omlouvám se, vezmu to rychle. Regulace výšek. Stanovujeme regulovaný počet nadzemních podlaží. V tomto případě využíváme
bodu pražských stavebních předpisů, kde je řečeno, pokud není v územním plánu stanoveno jinak, tak ano, v tomto případě je stanoveno jinak, nejsou použity hladiny, ale regulovaný počet nadzemních podlaží, lépe řečeno rozmezí regulovaného počtu. A ten regulovaný počet je stanoven na čtvercovou síť 100x100 metrů, kde jsou definovány počty. Je to tak, že jsou tam vždy určité rozsahy 1 až 2, 1 až 3, 3 až 4 a tak dále. A pro ty nejvyšší na 40, 70 a 100 metrů jsou stanoveny zároveň limity právě 40, 70 a 100 metrů. Pokud někde není u nějakého rožku parku a tak, tak je samozřejmě ten sousední. A aby bylo zřejmé, kde jsme doplňovali ty jednotlivé části území, tak ty nově stanovené výšky přes transformačně rozvojové území jsou modré, ty stávající jsou černé. Pro Prahu jsou důležité zrovna tak věže jako horizontály. Proto v článku 99 definujeme horizontálu a říkáme, že Praha se jich musí vážit a musí je chránit v tom obrazu města. A proto ty výrazné horizontály jsou zaznamenány v panoramatech k doplnění, které jsou součástí přílohy územního plánu. Článek 100, jak jinak než článek 100, když se jedná o věže do výšky 100 metrů, říkají, že v některých místech Prahy je možné nad tu stanovenou hladinu ještě postavit určitou věž, a to v určitých plochách, které jsou definovány, a zároveň buď na 25% zastavitelné plochy nebo na 50% zastavitelné plochy. To znamená, že zase ta panika a pomluva, že 100x100 metrů bude zastavěno do výšky 100 metrů, to by nebyl špatný dům, ale není tomu tak, nejde to. Tady jsou vidět ty jednotlivé body, kde zhruba jsou současné dominanty a případně ty kompoziční dominanty budoucí. A nyní v rychlosti detailní pravidla. Je tam pravidlo, když se stavba nachází na rozhraní dvou čtverců, kdy se nachází na rozhraní lokality, která má rozdílnou charakteristiku. Jsou tam detaily právě pro možnost navýšení v tom principu metropolitních a čtvrťových tříd a podobně. Dokonce i pro veřejnou vybavenost, která má zase určitý pardon. Panoramata jsou stanovena dvě, z Pražského hradu a z té Petřínské rozhledny, s tím, že všechny ty věci si myslíme, že se mají posuzovat při pohledu ven z toho centra a doplňovat tu kompozici a nikoli při pohledu dovnitř. Proto jsme udělali ještě 3D model, na kterém se pořád pracuje a ze kterého je možné generovat ortogonální digitální veduty, kde je možné tu kompozici nějakým způsobem na převýšených obrazech dávat dohromady, ale to je na další hodinovou přednášku. Článek 105 stanovuje určité veduty k ochraně, kde je jasné, jakým způsobem se má člověk v tom pohybovat. Nestavební bloky a otevřená krajina, to jsou ty zelené plochy, na kterých se, nebo obecně barevné plochy, na kterých se nesmí stavět, včetně vody. Některé jsou pro zastavitelné území, některé jsou jenom v nezastavitelném území a některé, jako třeba hřbitovy, to je taková typická ukázka, nebo zahrádkové osady, jsou jak vně, tak uvnitř, tak proto je ta čára přesto. Když se podíváme na to, co se děje v nestavebních blocích uvnitř zastavitelného území, tak tam uvnitř parků se jedná de facto o určitou informaci a ty jednotlivé typy se mohou libovolně proměňovat a je možné tam zakládat i nové rybníky a toky. Co se týče otevřené krajiny, tam je ta situace daná systémem ekologické stability, kdy jsme každé ploše přiřadili stupeň ekologické stability, který umíme nějakým způsobem vyhodnotit. A zlepšování ekologické stability je možné kdykoliv bez změny územního plánu.
Zhoršování je napováženou a je povoleno jenom někdy, zejména v těch produkčních plochách. Ten systém je přepočítávání ohledně váženého průměru, nebudu to teď vysvětlovat, protože bychom se zase zasekli. Jak říkám, někde je možné libovolně proměňovat, někde je možné zvyšovat a výjimečně je možné pracovat podle katastru nemovitostí, protože mám-li v katastru nemovitosti pole, ta plocha je zarostlá, tak já samozřejmě mám právo ty stromy vykácet a to pole obnovit a nemůžu, ten územní plán tomu nemůže zabránit. Posledním článkem, který hovoří v těch detailech, je krajinné rozhraní, o kterém jsem mluvil na začátku. V krajinném rozhraní a i uvnitř a venku jsou ještě určité krajinné parky, což sice nejsou úplně veřejná prostranství, ale chtěli jsme, aby byly, a zejména městské části chtěli, aby byly nějakým způsobem ochráněny. Teď se dostáváme k technické a obecně k infrastruktuře. Zbývá mi 10 minut a asi 100 snímků, ale to zvládnem. Krajinná infrastruktura je územní systém ekologické stability. My jsme ho vymezili tak, že v těch místech, kde není zřejmé, kudy by mohl jít, je takzvaný biokoridor vymezený k upřesnění. Takhle je zobrazen na hlavním výkrese, takhle na výkrese infrastruktury. Je možné s tím pracovat. Tohle to je celkový pohled na územní systém ekologické stability. Zde musím říct poznámku, že je zpracován přesně v souladu s nadřazenou dokumentací zásad územního rozvoje. A dostávám se k dopravní infrastruktuře, kde na začátek pro dopravní a technickou infrastrukturu musím říct, že plochy a koridory dopravní a technické infrastruktury jsou zobrazeny jak v hlavním výkrese určitou šrafou, nebo ve výkrese infrastruktury, kde navíc jsou doplněny stávající prvky dopravní infrastruktury růžově a stávající prvky technické infrastruktury modře. Zde se vracím ještě k pojmům, pokud čára technické nebo dopravní infrastruktury nemá vymezen koridor, je v pojmech definováno, kolik to je metrů od té osy. V rychlosti ukážu komunikační systém, nadřazená síť, místní síť, metro, tramvaje, tangenciální trasy, železniční doprava, propojení, určité principy cyklistické a pěší dopravy. Pěší doprava je zobrazena tím, že jsou zobrazena všechna veřejná prostranství, kde má mít jak pěší, tak cyklista do jisté míry určitou přednost. Samozřejmě vodní a letecká doprava nechybí, v tomto případě nezobrazuju ani texty těch článků, protože jsou dlouhý a mají poměrně složitější charakter. Co se týče technické infrastruktury, zase první, úplně jakoby před závorkou, je něco, co normálně do územních plánů nepatří, Praha to v tom plánu má a to jsou protipovodňová opatření, protože je to zvykem, zásobování vodou, zase po jednotlivých profesích, odkanalizování, teplo, ropovody, to je jenom tečnuje, zásobování elektrickou energií a nějaké komunikace a odpady. Dostáváme se k té další takové jakoby vášnivé části metropolitního plánu nebo obecně územního plánování, kde se můžeme setkat se dvěma přístupy, jeden je direktivní, jeden je méně direktivní. My jsme se snažili najít určitou zlatou střední cestu, tak aby ten plán sice ochránil veřejné vybavení, umožnil stavění nového veřejného vybavení, ale zároveň, aby nějakým způsobem řekl, můžete i jinde a můžete ve větší flexibilitě. Pane docente, já se moc omlouvám tady jenom. Zhruba, jak to ještě odhadujete? Tady vidím 7 minut, že mám. Máte, tak jenom jestli je to tak stačí, jestli nebudete potřebovat víc. Skvěle, děkuji moc krát. Omlouvám se. A teď jsem to zapomněl.
Pražské stavební předpisy. Nechtěl jsem vám přerušit nit, už to neudělám. Pražské stavební předpisy hovoří o tom, že veřejné vybavení nejsou jenom školky a školy. To je asi to nejdůležitější, co nám pražské stavební předpisy, a konec konců říká to i zadání metropolitního plánu, říká. Já se oblíbou říkám, že když jdete s tím dítětem ze školky a nemůžete mu koupit mlíko, tak je to trošku blbý. Jo? To znamená, že i komerční vybavenost je veřejné vybavení. A že pokud se nemohu trošku si odpočnout, abych mohl jít zase do práce, tak potřebuju tu rekreační vybavenost. Proto je ta vybavenost takto rozdělena, proto je definována v tom infrastrukturním výkrese a je definována zase třemi možnými způsoby, buď bodem, kde přesně musí být, nebo přímo lokalitou veřejné vybavenosti, nebo procentem, které musí být věnováno z té velké plochy. S tím, že pro to zastavitelné území, kde je ta veřejná vybavenost definována, když je to v obytném území, u toho žlutého má být žluté, u červeného má být oranžové a u modrého fialové, protože to oranžové je občanské vybavení a to fialové je komerční vybavení. Tady už je to trošku lépe. Pokud je definována přímo plocha, většinou pokud si ji vyžádala příslušná městská část, tak jsou definovány plochy s jemnější šrafou a pokud je zase bod s určitým umístěním, je v tom místě. Všecko se to dočtu v tom krycím listu lokality. Tohle to je stávající síť veřejné vybavenosti, kterou ten plán samozřejmě také obsahuje a obsahuje ji v tom výkrese infrastruktury i v takovémhle detailu jednotlivých částí, případně areálů v tom principu. Jiné ustanovení. Veřejně prospěšné stavby a opatření. Je to samostatný výkres Z04, několik principů, jak byly vymezeny. Většinou se to týká technické a dopravní vybavenosti, tak jak je to zase zvykem u všech plánů, které známe. Tam skutečně není žádný rozdíl. A část 10 jsou závěrečná ustanovení a to je nejdůležitější. Index lokality, který je uveden v krycím listu naposled, tohle to jsou nejzajímavější obrázky, zejména pro unavené publikum, vyhodnocování zastavěnosti jednotlivých lokalit a tudíž zvyšování indexu, tak jak to udělal de facto pan doktor Krajíček se svým týmem. A stejně tak se dá vyhodnotit postupná proměna krajiny v tom systému nezastavitelného území, kdy buď ta ekologická stabilita klesá nebo stoupá v tom dlouhodobém pohledu. V té části 10 jsou popsány i principy územních plánů vymezených částí Prahy. Je to dáno metropolitními prioritami z článku 13. Tohle to jsou plochy, které se po konzultacích s městskými částmi dostaly jako metropolitní priority. Takhle nějak by mohl vypadat územní plán vymezené části Prahy po jeho zpracování. To jsou pilotní projekty, které měly za úkol nikoliv ukázat, jak bude vypadat to místo, ale jak bude vypadat ta metodika, s tím, že je možné vlastně na tom pracovat paralelně. No a úplně poslední 2 minuty 53 vteřin, digitální plán. Ten plán je zpracován digitálně. To samo o sobě by zase bylo na hodinovou přednášku, tamhle někde jsem zahlídl Jiřího Čtyrokého, který by o tom uměl skvěle povídat, nebo Anna Mária Bohunicky tady v první řadě. A já jenom řeknu, že ten plán je, když si otevřete tu správnou stránku o metropolitním plánu, tak najdete jeho prohlížečku, kde si můžete prohlížet a srovnávat texty, jak závazné části, tak odůvodnění. Můžete srovnávat závaznou část a krycí listy a můžete si přes ten, proč mě furt otravuji, jsou tam 2 minuty, přes ten systém
vlastně otvírat krycí listy jednotlivých lokalit, dokonce si je stáhnout a samozřejmě vytisknout. Tenhle ten systém je zase, tak jak jsem říkal, provázaný s těmi jednotlivými články, to znamená, že když ukážete na část jedné nebo druhé položky legendy, tak se vám okamžitě otevře ten článek, ve kterém je vlastně ten regulativ popsán.